Představte si život, kde bolest kloubů a nohou mizí jako ranní mlha. A to i když překročíte práh 70, 80 nebo dokonce 90 let, život plný lehkosti a pohybu, bez neustálého strachu z ostré, vyčerpávající bolesti. Zdá se to jako sen? Nikoliv. Odpověď na to, jak dosáhnout takové vitality, nalezl již před 100 lety legendární Michail Ivanovič Sitenko, zakladatel sovětské ortopedické školy. Jeho objevy z 20. let minulého století vyvolaly skutečnou revoluci v léčbě pohybového aparátu a jeho poznatky jsou aktuální dodnes. Sitenko si povšiml zarážející anomálie, kterou tehdejší lékaři často přehlíželi. Na jeho kliniku přicházeli pacienti stejného věku s identickými stížnostmi na kolena nebo páteř. U některých se klouby uzdravily během několika málo měsíců, zatímco u jiných, navzdory nejmodernější léčbě, se stav rapidně zhoršoval a vedl k úplné invaliditě. V čem spočíval ten osudný rozdíl? Sitenko pochopil něco neuvěřitelného. Nemoc nikdy nepřichází náhle. To, co nazýváme akutním záchvatem, je ve skutečnosti finále dramatu, které se v těle odehrávalo roky. Náš organismus začíná volat o pomoc 5 a někdy i 10 let před objevením první bolesti. Jenže my tento křik neslyšíme, protože jsme zapomněli rozumět jazyku vlastního těla. Michail Ivanovič přistupoval k léčbě jako detektiv. Namísto pouhého tlumení bolesti léky začal studovat život pacienta pod mikroskopem. Pozoroval, jak člověk sedí, jak klade chodidlo při chůzi, jak zvedá těžké předměty a dokonce i v jaké poloze spí. Zjistil, že naše každodenní nevědomé pohyby jsou buď lékem nebo pomalým jedem. Garantuji vám, že informace, které dnes uslyšíte, změní váš postoj k sobě samým. Probereme metodu, která umožňuje odhalit ničení kloubů a cév ve fázi, kdy je ještě možné vše napravit. Ale než se o ní podrobněji rozpovídám, rád bych vám připomněl. Dle statistik sleduje náš kanál bez odběru přibližně 70% diváků. Snažíme se s vámi sdílet opravdu užitečné a kvalitní informace o zdraví. Přihlášením k odběru podporujete naši práci a vždy se o nových doporučeních a radách dozvíte jako první. Děkujeme vám za důvěru a zájem o vaše zdraví. A nyní, než přejdeme k diagnostice, mě velmi zajímá geografické rozložení našich diváků. Napište prosím do komentářů, z jaké jste země nebo města. Uvidíme, kolik je mezi námi lidí, kterým není lhostejná vlastní dlouhověkost. Čtu každý ohlas a snažím se odpovídat osobně. Takže diagnostika. Michail Sitenko disponoval unikátním talentem, dokázal stanovit předběžnou diagnózu během 2 minut, pouhým pozorováním, jak pacient vchází do ordinace. Tělo nikdy nelže. Zdravý organismus pracuje jako švýcarské hodinky. Všechny pohyby jsou plynulé, tiché a hlavně symetrické. Nemocný kloub narušuje tuto rovnováhu a nutí tělo hledat kompenzaci a křivit se. Pojďme si hned teď provést Sitenkův test. Budete potřebovat pouze zrcadlo. Postavte se rovně, uvolněte ramena. Pomalu, velmi plynule zvedněte obě ruce vzhůru po stranách. Pečlivě sledujte svůj odraz. Vaše ruce by se měly pohybovat synchronně. Pokud vidíte, že jedna ruka zaostává, pohybuje se trhaně nebo slyšíte tiché křupání, je to první varovný signál. Znamená to, že ramenní kloub již trpí nedostatkem maziva a svaly jsou spasmované. Druhý test – dřep. Zkuste opatrně dřepnout, dívaje se na sebe zpředu. Pokud se vaše tělo instinktivně naklání doleva nebo doprava, snažíte se přenést váhu na jednu nohu. Je to katastrofa pro vaše kyčelní klouby a kolena. Znamená to, že podvědomě šetříte jednu nohu, přetěžujete druhou dvojnásobnou váhou. Přesně tak začíná artróza, nenápadnou asymetrií. Diagnostika je však jen začátek. Sitenko identifikoval 5 poloh, které zaujímáme každý den a které působí na naše klouby jako pomalý lis.
Zapamatujte si je a prověřte se hned teď. Poloha první. Past na kyčel. Překřížené nohy. Podívejte se kolem sebe. Tak sedí polovina lidí v kavárnách a kancelářích. Ortoped zjistil, že v této pozici dochází k nepřirozené rotaci hlavice, stehenní kosti. Zátěž na chrupavku se mnohonásobně zvyšuje, přičemž tlačí na místo, které příroda pro takový tlak neurčila. Krev přestává proudit do kloubu a chrupavka začíná hladovět. Poloha druhá. Syndrom unavených zad. Sezení se zakulacenými zády a svěšenými rameny. Zevně se zdá, že je člověk uvolněný. Ve skutečnosti jeho páteř zažívá kolosální stres. V takové poloze mezi obratlové ploténky bederní části páteře dostávají zátěž ekvivalentní zvedání těžkých předmětů. Splošťují se, ztrácejí vodu a praskají. Poloha třetí. Na jedné noze. Zvyk přenášet váhu těla na jednu nohu, když stojíme ve frontě nebo myjeme nádobí. To vede k tomu, že jedna kyčelní jamka se opotřebovává 3krát rychleji než druhá. Vzniká skolióza pánve, kterou pak nelze napravit bez manuální terapie. Poloha čtvrtá. Na kraji. Sezení na samém kraji. Židle s nakloněním dopředu. V této poloze jsou zádové svaly v neustálém chronickém napětí, snaží se udržet tělo před pádem. Spasmované svaly stlačují cévy vyživující páteř a ta se začíná ničit nedostatkem kyslíku. Poloha pátá. Nebezpečný spánek. Spánek na břiše s hlavou otočenou na stranu. Sitenko považoval tuto polohu za nejničivější pro krční páteř. Krk zkroutíte o 90 stupňů a držíte ho takto po dobu 8 hodin. Tepny jsou stlačené, mozek hladový a krční obratle se o sebe odírají. Michail Ivanovič však chápal, že prostě zakázat člověku sedět pohodlně je nemožné. Bylo potřeba nabídnout alternativu. Odhalil tajemství správného pohybu. Většina lidí se buď vůbec nepohybuje, nebo náhle zatěžuje tělo v posilovně. A obojí je pro nemocný kloub škodlivé. Tajemství regenerace spočívá v pomalosti. Pravidlo zní, každý kloub je třeba otáčet velmi pomalu, procházeje celým rozsahem pohybu. Představte si, že promazáváte ozubená kolečka hodinek hustým olejem. 10 minut denně takových plynulých otáčení rameny, koleny a chodidly spouští produkci synoviální tekutiny, přirozeného maziva, které vyživuje a obnovuje chrupavku. Pacienti, kteří si tento zvyk osvojili, již po 1 týdnu zaznamenali, že ranní stuhlost zmizela a pohyby se staly měkčími. Pohyb je však jen mechanická část. Pro spuštění hluboké regenerace Sitenko používal metody hydroterapie, které fungují lépe než jakékoliv tablety. A zde se dostáváme k tomu nejzajímavějšímu. Jak obyčejná voda a 3 jednoduché ingredience z vaší kuchyně mohou nahradit návštěvu fyzioterapeutické ordinace. Dále vám povím o domácí metodě kontrastní sprchy pro klouby, která funguje jako cévní pumpa. Zapíšeme si recept na onu legendární Sitenkovu mast, která ulevuje od bolesti za 30 minut. A co je nejdůležitější, rozebereme si 3 zabijácké potraviny, které jíte každý den, aniž byste tušili, že vaše klouby mění ve sklo. Nyní přejdeme k metodě, kterou Michail Ivanovič považoval za ještě účinnější než drahá fyzioterapie. Je to domácí hydroterapie, ale je zde nuance, která mění vše a na kterou se často zapomíná. Mnoho lidí si myslí, že hřát klouby je vždy užitečné. Leží v horké vaně hodiny, obkládají se ohřívacími lahvemi, doufají v úlevu a ráno se probudí s ještě větším otokem a tíhou. Proč se to děje? Jde o to, že dlouhodobé monotónní teplo způsobuje stagnaci žilní krve. Tekutina se hromadí v kloubním pouzdře, tlak roste a bolest se zesiluje. Sitenko objevil princip cévní pumpy. Tajemství regenerace spočívá ne v samotné vodě, ale v prudké kontrolované změně její teploty.
Představte si, že váš nemocný kloub je houba nasáklá špinavou vodou, produkty zánětu a toxiny. Pokud ji jen položíte do teplé vody, nasákne se ještě více. Ale pokud ji začneme rytmicky stlačovat a uvolňovat, vymyjeme z ní veškerou špínu a načerpáme čerstvou vodu. Přesně to dělá kontrastní hydroterapie. Postavíte se pod sprchu a nasměrujete proud teplé, příjemné vody na problémovou oblast, ať už je to koleno, rameno nebo bedra. Držíte přesně 2 minuty, v tuto chvíli se kapiláry rozšiřují, průtok krve se zvyšuje. Poté změníte vodu na chladnou, ale ne ledovou, abyste nezpůsobili svalový křeč, ale právě chladnou kolem 20 stupňů Celsia. A držíte přesně 30 sekund. Od chladu se cévy prudce stahují a vytlačují stagnující žilní krev. Opakujte tento cyklus, 2 minuty teplo a 30 sekund chlad, přesně 3krát. Proceduru je vždy nutné ukončit chladnou vodou. To způsobí, že se kloubní pouzdro stáhne a otok ustoupí. Taková jednoduchá procedura, trvající méně než 10 minut denně, nutí krev cirkulovat s dvojnásobnou silou. Dodává výživu tam, kde jí roky chyběla. Žádná gymnastika a žádná sprcha však nepomohou, pokud se budete nadále ničit zevnitř jídlem. Michail Sitenko, pozorujíc tisíce pacientů, sestavil černý seznam potravin. Nazýval je krystalizátory bolesti. Jsou to 3 produkty, které má každý v kuchyni a které tiše den za dnem mění vaše elastické chrupavky v křehké sklo. První a nejnebezpečnější nepřítel je bílý cukr. Zdánlivě, jaký je souvislost mezi sladkým čajem a bolestí v koleni? Souvislost je přímá a chemická. Glukóza v nadbytku v krvi reaguje s bílkovinami vašeho organismu. Tento proces se nazývá glikace. Představte si, že jste ponořili měkkou houbu do cukrového sirupu a vysušili ji na slunci. Stvrdne a skřehne. Totéž se děje s vaším kolagenem, hlavním stavebním proteinem chrupavky a vazů. Cukr doslova zpracovává klouby zevnitř. Činí je tuhými, křehkými a neschopnými k luskosti. Každá lžička cukru je mikrotrauma pro vaši pojivovou tkáň. Druhý produkt překvapil i zkušené lékaře té doby. Je to tepelně zpracovaný šťovík. Milujeme zelené šťovíkové polévky, koláče se šťovíkem, považujeme to za vitamínovou bombu. V čerstvém stavu ano, je to užitečné, ale při vaření šťavelová kyselina vstupuje do tvrdé chemické reakce s vápníkem v krvi. Vzniká zcela nová, nerozpustná látka, šťavelan vápenatý. Jsou to mikroskopické ostré krystaly. Nejsou vylučovány ledvinami, ale usazují se v nejzranitelnějších místech, v kloubech a páteři. Působí jako střepy rozbitého skla, způsobují mechanické podráždění a silný zánět. Pokud vám již křupou kolena nebo bolí záda, šťovíková polévka je to poslední, co potřebujete. Třetí nepřítel je kynuté těsto a bílá mouka nejvyšší kvality, sladké pečivo, bílý chléb, sušenky. Tyto produkty mají vlastnost houby, zadržují kolosální množství nadbytečné tekutiny v těle. Tato tekutina se hromadí nejen ve formě váčků pod očima, ale také uvnitř kloubního pouzdra. Vzniká chronický vnitřní otok, který tlačí na nervová zakončení a způsobuje tupou, bolavou bolest. Pacienti, kteří vyloučili tyto 3 produkty z jídelníčku, již po 2 týdnech s překvapením zjistili, že ranní stuhlost zmizela a obvyklé bolesti se snížily na polovinu. A nyní přejdeme k onomu tajnému receptu na mast, o kterém se vyprávěly legendy. Michail Ivanovič tvrdil, že mnoho drahých léků z lékárny obsahuje stejné účinné látky jako běžné domácí prostředky. Jen stojí 10krát dráže. Tento recept pomohl postavit na nohy ty, kteří se již připravovali na operaci. Funguje díky silnému osmotickému tlaku a hluboké výživě tkání. Budete potřebovat pouze 3 složky, med, sůl a olej, ale je důležité dodržet proporce a technologii míchání. Vezměte 1 polévkovou lžíci přírodního nejlépe tekutého medu,
Méd je biologický vodič. Rychle se vstřebává do pokožky a táhne s sebou ostatní složky hluboko do tkání. Přidejte k němu 1 čajovou lžičku nejjemnější soli, jakou máte. Hrubá sůl se nehodí, bude dráždit pokožku a špatně se rozpouštět. Sůl v tomto receptu hraje roli pumpy. Vytváří hypertonické prostředí, které vytahuje z nemocného kloubu přebytečnou vodu, toxiny a soli, kyseliny močové. Otok doslova splaskne před očima. A třetí složka? 2 polévkové lžíce nerafinovaného rostlinného oleje. Může to být slunečnicový, olivový nebo hořčičný olej. Olej změkčuje agresivní působení soli, zabraňuje jí leptat pokožku a slouží jako základ pro obklad. Pečlivě smíchejte tyto 3 ingredience do stavu homogenní emulze. Mast je hotová. Jak ji aplikovat? Naneste směs na nemocný kloub lehkými krouživými pohyby. Netřete silou, abyste nepoškodili tkáně. Poté překryjte toto místo obyčejnou potravinářskou fólií nebo plastovým sáčkem. Nahoru objazatelno zabalte teplým vlněným šátkem nebo šálou. Teplo aktivuje méd a proces se urychlí. Držte takový obklad od 30 minut do 1 hodiny. Pocítíte příjemné teplo a lehké brnění. To znamená, že se krevní oběh zesílil a sůl začala svou práci s vytahováním tekutin. Dělejte takové obklady v 10denním kurzu každý večer před spaním. Výsledek vás ohromí. Existuje však jeden zásadní moment, o kterém mlčí 90% moderních ortopedů. Můžete dělat ty nejlepší obklady, pít nejdražší chondroprotektiva a vyloučit veškerý cukr na světě. Ale vaše klouby se budou nadále ničit, pokud k ním neproudí krev. Kloub je pevnost v obležení. Chrupavka nemá vlastní tepny, je zcela závislá na okolních tkáních. Pokud jsou cévy vedoucí k nohám ucpané cholesterolem, spazmované nebo ztratili pružnost, výživa se jednoduše nedostane ke kloubu. Chrupavka začíná hladovět, vysychat a praskat. Proto je léčba kloubů vždy, zapamatujte si, vždy nutné začít kontrolou cév. A k tomu nemusíte hned běžet na ultrazvukové vyšetření. Naše tělo nám dává jasné vizuální signály o narušeném krevním oběhu. Tyto znaky máte přímo před očima. Jen musíte vědět, kam se dívat. Michail Sitenko učil své studenty, aby věnovali pozornost detailům, které ostatní lékaři ignorovali. Pojďme si hned teď provést detektivní vyšetřování stavu vašich cév. Podívejte se na své lítka a chodidla. První příznak, který mnoho mužů připisuje věku a ženy si ho prostě nevšimnou, je zmizení chloupků na nohou. Řeč je o lítkách a prstech na nohou. Pokud jste si všimli, že chloupky přestaly růst, zřídly nebo úplně vypadaly a zanechali naprosto hladkou, holou pokožku, není to kosmetická zvláštnost, je to křik organismu po kyslíkovém hladovění. Vlasové folikuly jsou nejcitlivější buňky. Potřebují spoustu energie k růstu. Když se krevní oběh v nohou zhorší kvůli ateroskleróze nebo křečím, organismus zapne režim nouzové úspory. Myslí si, nemám dost krve na výživu svalů a pokožky. Proč bych měl plýtvat drahocennými zdroji na nepotřebné chloupky? A vypne výživu vlasových cibulek. To je klasický příznak ischémie dolních končetin. Pokud se vaše lítka stala hladkými jako sklo a přitom jsou na dotek studená, vaše velké tepny jsou již ucpané plakem a klouby se brzy začnou ničit hladem. Druhý příznak, který se často považuje za známku dobré pleti, je nepřirozený lesk. Podívejte se na kůži lítek pod lampou. Zdravá pokožka má matnou texturu. Je na ní vidět kožní kresba, drobné rýhy a linky. Ale při chronickém otoku a špatném krevním oběhu se kůže napíná, stenčuje a začíná se lesknout, jako by byla navoskovaná nebo namazaná tukem. Tento lesklý efekt svědčí o tom, že podkožní tuk se atrofuje
a v tkáních se hromadí lymfa, která nemůže stoupat nahoru kvůli špatným žilám. Často přitom kůže mění barvu. Stává se bledou, namodralou nebo naopak získává načervenalý mramorový odstín. Třetí příznak je rozdíl v teplotách. Pohodlně se posaďte a položte dlaně současně na obě chodidla. Poslouchejte pocity, jsou teploty stejné? Normálně, samozřejmě, nohy mohou být chladné, pokud je v místnosti zima, ale měly by být stejné. Pokud cítíte zjevnou asymetrii, jedna noha je teplá, druhá ledová, jako byste ji vytáhli z mrazničky, je to přímý signál nouze. Je to Lérišův syndrom nebo ucpání kyčelní tepny. Krev se jednoduše nedostává do jedné nohy v potřebném objemu. Ignorovat to nelze, protože dalším krokem bude bolest při chůzi a poté trofické vředy. Čtvrtý, velmi zákeřný symptom je změna hmatové citlivosti. Vzpomeňte si, jak chodíte doma bosky. Dokážete se zavřenýma očima jasně určit, na čem stojíte? Na chlupatém koberci, na chladné dlažbě nebo na hladké parketě? Naše chodidla jsou protkána tisíci nervových zakončení, ale nervy, stejně jako klouby, potřebují krev. Při špatném krevním oběhu a zejména při vysokém cukru se rozvíjí neuropatie. Nervy odumírají, nohy jsou jako z vaty. Proveďte test s kreditkou. Položte na zem obyčejnou plastovou kartu nebo minci. Zkuste na ní šlápnout a cítit ji nohou. Pokud necítíte jasné okraje předmětu, pokud máte pocit, že máte tlusté vlněné ponožky, i když jste bosí, jedná se o vážné poškození nervových vláken kvůli cévnímu hladovění. Pátý příznak je stav vašich nechtů. Nehty na nohou, stejně jako vlasy, reagují na nedostatek výživy jako první. Pokud začaly růst velmi pomalu a stříháte je méně než jednou za měsíc, pokud stoustly, zežloutly nebo se začaly ohýbat jako drápy ptáka, není to vždycky plíseň. V polovině případů se jedná o onychotrofii, poruchu výživy nechtové ploténky. Krev nedodává stavební materiál a nehet se deformuje. Odhalením těchto symptomů chápeme, že léčit je třeba nejen koleno. Léčit je třeba celý systém dodávky krve. Ale jak? Zde nám opět na pomoc přicházejí poznatky sovětské dietologie a moderní biochemické objevy. Existuje konkrétní soubor prvků, který je schopen opravit cévy zevnitř, zalepit mikrotrhliny a obnovit pružnost. Není to jen seznam užitečných produktů. Je to jasný návod, jaký vitamín za co odpovídá a kde ho získat. V minulé části jsme provedli diagnostiku a zjistili, že zdraví kloubů je neoddělitelně spjato se zdravím cév. Pokud se krev nedostane k chrupavce, ta umírá hladem. Nyní před námi stojí hlavní úkol, jak obnovit tento transportní systém, jak posílit stěny cév, učinit je elastickými a přimět krev, aby proudila rychleji, aniž bychom se uchylovali k hrsti chemických léků? Zde nám na pomoc přichází takzvané cévní menu. Není to jen dieta, je to strategie založená na biochemii. Budeme používat konkrétní živiny jako cihly k opravě poškozených žil a tepen. Pokud jste si u sebe všimli prvních příznaků poškození kapilár, neustálé modřiny, které se objevují od sebemenšího úderu, cévní síťky na kotnících nebo večerní otoky, vašemu organismu kriticky chybí rutin. V medicíně se mu říká vitamín P. Tato látka funguje jako cement pro cévní stěnu, snižuje její propustnost a křehkost. Bez rutinu se cévy stávají podobné staré zahradní hadici, která prosakuje na všech místech. Kde vzít tento záchranný prvek? Šampionem v obsahu rutinu je obyčejná pohanka, ale existuje tajemství, které jeho účinek strojnásobuje. Rutin se maximálně vstřebává pouze v přítomnosti vitamínu C. Proto, pokud jíte pohankovou kaši, nezapomeňte k ní přidat salát z čerstvé petrželky pokapaný citronovou šťávou. Druhý nejsilnější zdroj, který obvykle vyhazujeme do koše, je bílá kůra citrusových plodů, ta bílá vrstva pod oranžovou kůrou pomeranče nebo citronu. V ní je rutinu
desítkykrát více než v samotné dužině. Nesloupejte ji, sněste alespoň trochu. To je nejlepší lék pro vaše kapiláry. Další problém: studené nohy a křeče malých cév. Pokud cítíte, že vaše chodidla jsou ledová i pod dekou, potřebujete kyselinu nikotínovou a biotin. Tyto látky působí jako přírodní spazmolytika. Jemně rozšiřují průsvit malých periferních cév a umožňují teplé krvi ohřát končetiny. Hledejte je v arašídech, mandlích a hovězích játrech. Ale u jater je důležitá nuance, o které vědí jen profesionální kuchaři a dietologové. Vitamíny skupiny B, kterými jsou játra bohatá, se ničí při dlouhodobé tepelné úpravě. Pokud dusíte játra 40 minut do stavu gumové podrážky, užitek z nich je nulový. Játra je třeba připravovat bleskově 2 nebo 3 minuty na rozpálené pánvi z každé strany. Uvnitř by měla zůstat křehká. Pouze tak získáte léčebnou dávku vitamínů pro vaše cévy. Co se týče ořechů, ty je nutné namáčet ve vodě přes noc. To aktivuje enzymy a činí užitečné látky dostupnými pro vstřebávání. Ráno sněste hrst takových aktivovaných ořechů. To dodá vašim cévám náboj pružnosti na celý den. Třetí častá stížnost: noční křeče. Když se uprostřed noci lítka stahují tak, že chcete křičet bolestí a sval stvrdne jako kámen. To je křik svalů po nedostatku hořčíku a vitamínu B1. Hořčík uvolňuje svalová vlákna a vitamin B1 zlepšuje průchod nervového impulsu. Vaše spása je v cedrových oříšcích, ovesných otrubách a dýňových semínkách. Zařaďte je do svého denního jídelníčku a po 2 týdnech zapomenete, co to je probouzet ze bolestí v nohou. A ještě jeden nejdůležitější prvek: vitamín K2. Nazývá se navigátorem vápníku. S věkem se vápník začíná vyplavovat z kostí a usazovat se tam, kam nepatří. Na stěnách cév, kde vytváří tvrdé plaky, cévy se stávají skleněnými a křehkými. Vitamín K2 bere tento vápník z krve a vrací ho zpět do kostní tkáně. Tak zabijeme 2 mouchy jednou ranou, posílíme kosti, předcházíme osteoporóze a vyčistíme cévy od kalcifikace. Nejlepšími zdroji K2 jsou tvrdé zralé sýry, husí játra a vaječné žloutky. Ale zapamatujte si zlaté pravidlo vstřebávání, bez kterého to všechno nemá smysl. Všechny vitamíny pro cévy jsou rozpustné v tucích. To znamená, že pokud sníte strouhanou mrkev nebo svazek, zeleně bez oleje nebo zakysané smetany, vitamíny jednoduše projdou tranzitem vaším střevem a nedostanou se do krve. Vždy přidávejte k zelenině a bylinkám kvalitní tuky, olivový olej, zakysanou smetanu, kousek másla nebo avokádo. Tuk je ten transport, který dodá vitamíny do buňky. Nyní, když jsme upravili výživu a krevní oběh, musíme kloubům zajistit správný odpočinek. Víte, že nesprávná poloha ve spánku může zhatit veškeré vaše denní úsilí o léčbu? V noci se naše svaly musí zcela uvolnit, aby krevní oběh obnovil poškozené tkáně. Ale pokud spíte nesprávně, vytváříte zóny napětí, kde se krevní oběh zastaví na celých 8 hodin. Michail Sitenko vypracoval doporučení pro hygienu spánku pro pacienty s nemocnými klouby. Pravidlo první: pokud vás bolí bedra nebo kolena, nejlepší poloha je na zádech. Ale pouhé ležení na rovném matraci nestačí. Když narovnáte nohy, bederní sval se napne a táhne za sebou páteř, vytváří prohnutí a napětí. Abyste tomu zabránili, vždy si pod kolena položte malý váleček nebo polštář. Nohy se mírně pokrčí, bederní páteř se uvolní a přitiskne k matraci. To je poloha nulové gravitace, ve které si páteř skutečně odpočine. Pravidlo druhé: pokud jste zvyklí spát na boku, je to přípustné, ale existuje nebezpečí vychýlení pánve. Když jedna noha leží na druhé, horní stehno prověšuje, napíná vazy kyčelního kloubu a stlačuje žíly. Ráno se probudíte s bolestí v kyčli. Řešení je jednoduché. Sevřete mezi kolena malý polštář. To srovná stehna rovnoběžně,
obnoví geometrii pánve a uvolní cévy. Krevní oběh v nohách během spánku bude ideální. A konečně, co dělat, když vás bolest přece jen dostihne? Pokud kloub bolí tak, že nelze usnout a tablety nechcete nebo nemůžete užívat. Sitenko měl ve svém arzenálu dechovou techniku, která funguje jako tlačítko pro vypnutí bolesti. Je založena na přepnutí činnosti nervového systému ze sympatického vzrušení, stres, křeč, na parasympatický relaxace, klid. Bolest způsobuje křeč. Křeč zesiluje bolest. Je to začarovaný kruh. Přerušíme ho dýcháním. Technika se nazývá 4-2-6. Lehněte si pohodlně, zavřete oči, udělejte pomalý, hluboký nádech nosem, počítaje si do 4. Představte si, jak vzduch proudí přímo do nemocného kloubu. Poté zadržte dech na 2 doby. A teď to nejdůležitější. Udělejte velmi pomalý, plynulý výdech ústy, jako byste zhasínali svíčku nebo foukali na horký čaj. Výdech by měl trvat 6 nebo dokonce 8 dob. Vydechněte všechno napětí. Opakujte tento cyklus 10krát. Už po 5. cyklu ucítíte, jak se tělem rozlévá teplo. To znamená, že křeč odezněla, cévy se rozšířily a krev přinesla na bolavé místo endorfiny, přírodní analgetika. Tato technika zachraňovala pacienty v dobách, kdy silné analgetika nebyly dostupné a skvěle funguje i dnes. Shrneme-li naše velké pátrání, chci říci to nejdůležitější. Zdraví není dar z nebes ani výhra v loterii. Zdraví je pozornost k detailům, je to schopnost všímat si signálu svého těla, když ještě šeptají a nekřičí. Je to kultura pohybu, kultura výživy a kultura odpočinku. Rozebrali jsme cestu od jednoduché diagnostiky před zrcadlem až po hlubokou regeneraci cév a kloubů. Dozvěděli jsme se, že studené nohy nejsou normou, ale signálem nouze, že cukr a bílá mouka jsou nepřátelé, kteří působí pomalu, ale jistě, že obyčejná voda ve sprše může fungovat lépe než léky a že správný polštář dokáže zachránit páteř. Michail Ivanovič Sitenko před 100 lety dokázal, že lidský organismus má kolosální rezervy síly. Je schopen regenerovat v jakémkoliv věku, pokud mu přestaneme překážet a začneme mu trochu pomáhat. Nečekejte na pondělí, nečekejte, až se bolest stane nesnesitelnou. Začněte dnes. Proveďte test se zrcadlem, sundejte nohu z nohy, večer si dejte kontrastní sprchu a položte si polštář pod kolena. To jsou malé kroky, ale právě ty vedou k velkému cíli. Aktivnímu životu bez bolesti v 70, 80 a 90 letech. Pečujte o sebe, naslouchejte svému organismu a buďte zdraví. Pokud vám toto video bylo užitečné, sdílejte ho s blízkými. Možná to někoho zachrání před operací nebo invaliditou. A nezapomeňte do komentářů napsat, kterou z rad vyzkoušíte jako první. Nashledanou v nových dílech na kanále Čas žít déle.